Českotřebovský areál na Horách hostil již 15. ročník turnaje ve francouzské hře Petanque. Soutěžící týmy dorazily i přes nepříznivou předpověď počasí. Letošní turnaj Vozejček Petanque Cup uvítal v areálu na Horách 11 soutěžních týmů, které dorazily nejen z České Třebové a okolí, ale také z Brna, Prahy, Pardubic, Litomyšle a Lanškrouna. Od účasti v turnaji neodradilo smíšená družstva ani deštivé počasí, jenž celý den panovalo. Cílem hry je umístit kovové koule co nejblíže k malé dřevěné kuličce, takzvanému prasátku. Některá vítězství byla těsná, soutěžící museli použít i metr, aby určili, kdo je k prasátku blíže. Konečné pořadí dopadlo následovně. Na třetím místě se umístil tým z České Třebové Riders on the Storm. Druhá příčka patřila pořádajícímu týmu Vozejček. Pro první místo si přijeli hráči z lanškrounského Petanque klubu Lapek 1.